Čau Ondro, já bych chtěl za mě a za celý tým Rytířů Kladno popřát, aby si bojoval, aby si nepřestal bojovat, aby si nad tím vyhrál, protože věřím, že se ještě potkáme na modrý. V Kladně všichni sledujeme, jak statečně bojuješ a věříme, že budeš nakonec vítězem ty. Všichni ti držíme palce, drž se. Přesně tak, ty byli volitev stranou, my jsme s tebou, drž se kamaráde.